Takže čau, já vás vítám dnešně a dneska tady máme další video lidi, další ochutnávku a lidi, promiňte, zase mám prostě umytý vlas, já jsem zase v pyžamu, takže omlouvám se a lidi musím okecat a jdeme na to. Bude to lepší se světlem nebo bez světla? Asi ze světlem, jdeme na to. Takže lidi, já dneska tady máme ochutnávku, sice takovou klasickou, ale jsem zvědavá, jak to bude chutnat, asi obyčejně, ale to je jedno. Dneska tady máme nougat z bomboněru, z bomboněry, která se jmenuje nougat. A máme tady zase nutelu, zase tu stejnou. Kvátě, já už jsem trošku jedl. A lidi, jak chutná nougat a nutella? Na to se jdeme podívat. Ještě než to ochutnám, tak lidi, nezapomeňte dát like. A můžete to sdílet kamarádům, hezký komentář mě napse na... Napište hezký komentář, mě samozřejmě napište, mě to vždycky zahraje u srdíčka. A ne hnusný, to mě takový hnusný, mě spíš, já nevím, jak to mám říct, prostě pak jsem smutný, když mě tam někdo napíše hnusný komentář. A můžete dát určitě odběr, jestli jste na tom kanále nový, jdeme na to. Takže lidi, máme tady tu nutelu, aj s lžičkou. Takže lidi, já jí s lžičkou a mám tady ten nougat, jdeme to ochutnat. Vystaklím do toho. Tak vidíte, že to tam trošku mám. Jdeme chutnat. To je prostě nougat a nutella. To je bonbon, akorát je víc sladký. To je úplně stejně. Tady je to sladší. Fuj lidi, a to je fakt sladký. Kdo má rád lidi sladký, tak vám to asi bude chutnat, ale to je strašně sladký. Kdo má rád moc sladký, tak pro ti to bude hnusný. A já, jelikož sladký nejím moc, tak je to moc nechutné, jako to je strašně sladký. To je sladký, jak je co. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo, tak dejte like, jestli ne, tak dejte dislike, mě to je jedno, určitě tam nasázejte plno lajků, napište tam komentáře, sdílejte to a pokud jste tam na tom kanále nový, tak určitě zanech odběr a like. Takže u dalšího videa, čau!